Čaute, tu Jazuvat a vítajte pri ďalšom pokračovaní Arku s Janzom. Zdare, starý Janza, vás vítam u ďalšieho bombastického pokračování. No my tu máme guličku a čo s ňou budeme robiť, Janza? No, musíme ju dostať tady z toho kopce dolů k vode. No. A to bude docela namáhavý, takže ja tady nejdřív si svýho ptáka dám na pasiv asi. Neutrál, pasiv, aby po ňom nešel. A teďkom je důležitý, já do něho totiž jakoby seknu a musí dostat jako fokus a musíme ho dostat k vodě dolů, aby jsme mohli přijet raftem. Mhm. Mhm. Alebo víš co? Ne. Mohli bychom to normálně spravit so šipkami. Jakože už do něho teďka budu střílet nějakou spávačku? Okej, já si odvedem. Nemáme? No. A dobré, sprav to tak, jak to chceš, a keď to nepojde, tak skúsi ne. Jo, protože dívej, já si dám normálně, já si schovám tady tohle. Počkat, takhle, a dám mu normálně pěstí, jako. Tohle. Tak, on by měl jít po mně, ne? Jo, jo, jde. Tak. Šup. Skočil nebo ne? Jo, je dole. Super. Ale už po tebe nejde. To nevadí, to nevadí, to nevadí, to je dobře. Tak, on totiž nedostává žádný... Hele, ve mně toho, ve mně orla na follow. Jo. A lítej tak někde poblíž. Ale tady by to mělo být čistý, já jsem to prolítal. Tak, pojď. To bude další skok, taky menší. No jo, to nevadí. Pojď po mně, kámo, pojď, pojď. No, a na pláž mi ho dostanem. Pak tu dílo, toho zabijem. Jasně. Šup, ou. Oh. Jo, jde po mně furt. Už ne. Nevadí, dáme mu pacinku. Pacinku. Pojď, čunťo. No. Šup, honem. Pojď tady. Pojď tak po mně, krásná práce. Jej, strom, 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 šutr. Krásná práce. Tak pojď. Pojď. Možná otázka zní, proč mu dávám ty pěsti, ale nedávám mu to. Co to je tady za mnou? Co jste vy? To je tvoj. Ok. Protože když... Kam jdeš? Tady pojď. Po mně. No. Tudy, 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 tudy. Tak. Protože když mu dávám pěsti, mu nedávám damage, že jo? Jakože nedávám mu takový extrémní damage, no, kdybych mu dával čímkoliv jiným. I když teda já to mám sílu, cože? No jasné, jasné, jasné. Shooter. Co to tu je? Oh, muchy ti utočil na spray. No, tak to si s tím poradí, ne? Nebo pomůžeš jí trošku? No je na pasiv. A jo. Tak bys si s tím mohl trošku pomoct. No, uvidíme. Tak, pojď kámo, pojďme. Pojď, to je ončo. Tak, ty seš hodný kluk. Tak, za chvíličku budeme u pobřeží. A víš co? Zkus na tom pobřeží spáchat nějaký ty. No. Že bychom tam udělali touchový foundation a do toho si ho zavřeli, víš? Aby nám jako neutekl. OK. Oj, oj, oj. Co tam je? Hej, víš co tu je? Ne. To je tuším gigant. Nekecej. Alebo to je ten dobrý. A je na pláži jako? Ježišmarja, počkej. No, to je gigant, 50. A je na pláži? No tu je na pláži pod sebou, chcem mať nechod. No, jo, pod, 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 pod. Teraz je trošku viacej doľava. Ešte sme o tom srandovali, že tu bude gigant určite. A že by sme ho mohli tejmnúť, že? No. No, ale na to nemáme hoši vieci, jo. Ani čas, ani vieci, takže... A kde je? To je proste šťastný, ty vole, toto. Po pláži, doprava od teba. Jak ideš? Tak ta, tím to, směrem to kam jdu? Musíš vidět, ty prdele, ten je obrovský. Jo, tím směrem jak ideš, doprava ta pozor. Kámo, nevidím fakt nic. Jo, pojď sem. Sadni ne, si už na ho vidím. Spray. Už ho vidím. Jaj, no to si děláš. Ale tak počkej, tak já ho zkusím dotáhnout víc tam, ne? Jakože sem. Tímhle tím směrem. No. Ale víš, co jsi hovoril naposledy. Vím, no, že oni jako mají naprogramovaný, že by se měli
přito, k NPCčku. Musel bych to sem rychlost, no už tam jde jako. Počkej, to já ho natáhnu. No, pozri, jsem na něj jde, to není jako. Ještě spravíme. Já ti tu nechám Frey. A sekneme video. Au. Počkej, sekneme brouci. Video a já pojedem Prera. Jo, určitě, ale počkej, teď tady mám nějaký broučky. Hele, já ho do toho... Ještě mi zkontroluj, prosím tě, tady zatím, jak to vypadá. Má na tomto severi někdo giganta už? Ne. Byli bychom první. Jaké šťastie to, že je, že? Prostě. Jdeme ochočovat guličku. Musí tam být gigant. Ale já ti řeknu jednu věc, my až půjdeme pro giganta, tak tam rozhodně žádný nebude. Nebude žádný na celém arku. Ani na druhé mapě. Hele, tak já ho ještě dotáhnu. A zatím tam zkus udělat ty tačové věci, on jde někam pryč, on jde úplně jinam. To jsme si mysleli a to malo samozřejmě, že? Jo, to jako jo, ale on, jako, já si myslím, že tak daleko nepůjde. No i když už má nakročeno semka výrazně. Ne, už se otáčí. Ne, Lystra ne. Pojď tady. Pojď takhle po mně. Pojď, nezasekávej se, ještě potřebujeme, aby zběžel, kámo. Au. Raz budu komenty, mali jste ho ochočit. Jo. Však já bych to doporučoval všem těm, co říkají, že bychom ho měli ochočit. Tak, aby jako to zkusili. Počkej, tady je ta pláž dole pode mnou někde? Jo. Nemáme tu na to ani šipky, ani narkotika. Ani prostě nic, jako. Ani hlavně čas. Jsme malý levely, to jako vůbec nemá význam. A hlavně na to potřebuješ, to už se musí, to už nejde normálně šipkama, to musíš střílet těma trank dartama, prostě to. A hlavně jako jich zežere prostě, hlavně jako zežere prostě strašný ranec. Ale to já si myslím, že tady jsme dost daleko, tady by po nás jako nemusel jít nějak extrémně. Možná. No. Já jsem na hodě mrknu, víš. Počkej, ne, ještě buď tady. Už tam budu totiž, víš. A už ani nevidím, už to tam dost daleko. Jo, to už bude v klidu. A tady na té pláži bych si jako představoval. Jo, už na tom robím. Že bychom tady postavili nějaký ten tačový základ, víš? Dám to úplně na pláž, jo? No, dej to tak nějak jako, jak chceš, víceméně. Tam za teba to dáme, jak si. Jo. Tady, no, a senka si v klidu přijedem. A teď já ho pucnu, zaběhnu tam. No. No, se už nedám. Dobrá práce. To nevadí. Počkej. Stejný. Akorát ho budu muset tu stěnu nedávej odsaď, tady má já budu muset jít. Jasné. No, pojď, blbounku. Kompy do toho. Hoši, vy víte, kdy se přijít podívat, že? Je po něm, super. Tak. Dobrý. Jenom jsem ho natáhl blíž, on čel dál nějak někam tak blbě. Tak ho tam doveď. Můžem, jo? Mm-hmm, máš zdi nachystaný, jo? Jo. Tak ok, počkat. Tak, počkat. Linko. Tady, tak. Pojď tudy, půjdeš za mnou, vylezeš navrch. To bylo moc rychle. Vyskočil? Jo. Nevadí. Ohuhuhu. Nevadí, nepočkej, půjdu tudy. Pojď za mnou. Otáče jak tank. No dobré, jde. Aha.
Oh, ale vyskočil jsem. Ale on není vnitř, nedá se to zavřít. Rozhodl, že... Tak počkej, tak teď ho nech, ať se vyklidní. On se za chvilku uklidní a pak tam bude někde pochorovat, tak věřím, že nevyleze ven. Gigant. Kde? Ne, hovoríš, že čo ten gigant, či to není někde. A vypadá, že v pohodě. Tak čo? Nevím, ještě tam asi furt do toho útočí. Ne, on už. On to rozbije podle mě. No, vyletel ven. Tak ho nech. Já ho tady nějak beží to... Preč. Beží preč od teba. Já, on beží po mně furt. Pod do té ohradeš. To už nedám, kámo, já nemám HPčka. Tak počkej, já to spravím. Neho, on bude tady někde to lítat, on to bude mlátit podle mě. Jsem. No, dívej, on se zabává tím, že tady bude nám ničit ohradu. Jo. Tak, co, střihneme to tady a zkusíme opak... Tekneme se tu a... Jasnačka, dobrá, takže jo, střih a za chviličku jsme zpátky, zatím. A máme tu doplavený raft, gigant. Gigant se blíží, Janza. Ne. Ne, rychle natahuj. Tak okej, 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 natahuju, natahuju. Moc času nemáme. Nečo tam žere a blíží se. Běží sem fakt, jo? Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Natahuju, natahuju. Když povíš ne, tak neznamená, že zmizne. Natahuju, natahuju, počkej. Ale jo, išel na druhou stranu teraz. Dobrý. Dobrý. Dobrý, neděs mě, neděs mě. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, pojď, pojď, pojď kámo. Pojď sem. Tak, za džanzičkem, za džanzičkem. Tak, tunák. Tak, je tam. Dobré, schovaj se. Dvere použij. Jo, tak. A teraz budeme strělat z vrchu. Jo. Budeme doufat, že gigant nepřijde, keď přijde, tak odpláváme. Ještě si chod prefraje. Jo. Hele, ale ty bys ho mohl začít střílet, protože... Jo, on, já začnem, já už začnu. Aby nám to nezlikvidoval, víš? To je dost možné jinak. Fuj. Pojď sem. Gigant, kde, nikde, dobré. Tak. Jo. A mě to samozřejmě zasekne, že? Tak. Teď mě to vyhodilo úplně ven, ale my tady máme rampu. Jebe, mysleli jsme na všetko. Tak. Už ani opálíš, jo? No. Jo. Tak, já si dám pěkně tady pětku. A jdu taky. Ty střílíš z kuše? Jo. No tak bacha, aby se nám neskulil tady jenom. A ono by mu to bylo dávat viacej, ale z kuše. Jakoby torporu dole. Jo. No, ale když se nám tady zakulí, tak... Ne, v pohodě. Podobná už dostala tak 20 šípok. Tam jde. On už totiž by chtěl utíkat. Budeme se dopravit potom na. Asi malinko. To spí. Že? Kámo, tady jsou takový nervy. Počkej. Já jsem se bol... Oh. Bacha, bacha. No tak. Už. Že je ten gigant. Zdřímni, ne, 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 říkej to ani nahlas. No tak. Já mám poslední 4 šipky. Už. No, dobré. Paráda. Fuj. Dobré. Dám si tam aj toho ptáka dole. Tak hele, já normálně kolem něho jsem... Na tam aj tvojho. Dívej, jo? Já jsem kolem něho prošel a nazbíral jsem 20 šipů. Fakt, jo? Tak, co ten gigant to? Počkej. To uvidíme, budeme plavat okolo ještě. Sedni si, blbou ne. Ne, kámo, on si na tom nesedne. Sedne nebo ne?
Teď jsem ti ho tam posadil. No a on zlitnul, víš? Tak, mry. A teď. A konec. Tak, tak, na pozorovatelskou věžu. Počkej, hlavně nejezdí ještě, já ti řeknu, jo? Tak, můžem. Jde do gulička, do guličku, je. Tak si stoupnu tady na druhou stranu. Mám zhecu, yes, hele. Oj, tam neprejdeme. Prejdeme? Počkej. Kde je voda? Já nevidím vodu. Kámo, jde dovnitř zem, jeď, to je naše šance. Běží za prasourem, jeď. Už se otáčí, nebo něco tam žere. Hej, když pojde po nás, nehovor mi to, jo? Ne, dobrý, teďka jde někam navrch. Mám něco zkusit střelit, jednu takovou penetrační. Ne. Tak kde? Kulička leží, furt je tam. Jeď. Já se musím pohledat taky. Kriste, pane, on zastavuje. Zkusím jednu takovou vystražnou. Ne. Jak ty do toho Alosaura? Ne, dobrý, asi jsem se... Budeme ho muset uspat a ochočit potom. Fuj, dobrý. Jo. Já. Tak, kde je? Tamhle, na vrchu byl. Já, mě už zmizel z render distance, takže... Jo, já už jsem v klidu. Dobré, sekneme to tu zase. Může být a doplaveme dom a pak spustíme, až bude ochočený. Jo. Dobrá, takže... A nebo něco budeme robit mezi tým, uvidíme ještě. Dobře, tak jo, malinký stříhánek. Tak, jsme tu, dopadali jsme naspět. Přesně. Gulička prežila cestu. Tady. Ukaž, kolko má chud. No, 400 minus. No. Je to 70, takže... Zase to bude asi chvilku trvat. No, ale my... No, no a my, abychom se tady nenudili, tak půjdeme udělat ty barvy na ty sedla, ne? Přesně tak. Takže budeme potřebovat ten kotlík. Jo, jo. Máme ho někde? Nemáme. Nemáme, já ho myslím mám, ale myslím umím, počkej. Tež pozorám. Podívám se, neumím, ale ani ten paintbrush neumím. Já se ho to. Ty se ho naučíš? No. OK, tak ty udělej to a já ještě udělám jednu věc a to uděláme. Bookshelfu, protože máme už se nám začínají množit. Yep, a v dropoch máme iba blueprinty, takže. Ano, anebo sami užitečné věci. Ano. Tak počkej, já se na to podívám, co na to potřebuju. Ale můžu vytvořit hned, paráda. Tak já úplně mám nervy teďka úplně v klidečku, jak už je doma, prostě víš co, v klidu. Ale teda spadne zdi... server. Ne, neříkej. Akorát jsme se bavili s Azuvatem, že jsme se, jakoby, že jsme rádi, že bydlíme na ostrově, kde největší vrcholový predátor je raptor, prostě. To je to. Hele, já ho dám tady někde ke smity, co ty na to? Tady okay. Možná pod ty točitý schody by se možná mohla pěkně vejít. Ty točité schody pojedu preč, ale to se sami nelubí. Tak já to dám ke zdi. Chtěl jsem teda pod ty točitý schody. Že to tak, by bylo takový zátišičko, víš, jakože knihovna, točitý schody, rozumíš? Z Harry Pottera, jo? Ano. Tak, hele, a jdu tam rovnou lupnout všechny blueprinty, třeba na smity. Mm-hmm. Tady mám kompas, flashlight. Co tady máme dál? Já mám u seba, ještě něco, počkej, hodně tam. Tak, hele, tady medium sedlo. Medium kroplot, tak. Medium kroplot. Fiber kámen. A kam dám tu, ten kotlík? Dám to von někde? Ne, dej to tady někde. Dám to dole, ne, aby jsme nemuseli chodit. Jo, v těm mortalům bych to někam postavil, no, když... Dám to hore. Tady už moc místa není, no. Tak, jinak tady hodím to, počkej, tady je blueprint na parasauří sedlo, tak já ještě udělám parasauří sedlo a dám semka modrý, nebo respektive zelený sedlo na ankyla, ale to my nebudeme potřebovat, protože my máme lepší. Tam to dám sem. Tak, hele. Nebo to tam úplně hore. Jak chceš, asi to je... Ne, to tady to někde plácní, tady vedle toho třeba, no. Tak, a teďka otázka. Ty víš, jak se dělá to barvivo? Jako vím, jaké základné farby určitě, že? Potřebujeme to uhlí. Potřebujeme nějaké nádoby na vodu. Ano, tak to udělám. Nádoby na vodu udělám, protože máme tady skvělý blueprint. Ano, blueprint. Na ne, jak to zavolání. Ještě jsme, jsme na to nadávali, ale teraz prostě. Že úplně se to hodí. Vynikají. Tak, hele, potřebuju na to určitě cement. A potřebujeme prostě. Bobule. Tak bobule ty bychom asi měli dát. No a jak farbu chceš? Bylo by fajn. A to teda vykrademe Lorenciho.
Ano. Zkusme to, zkusme jako žlutou a černou, jako zlatočernou to udělat. Ona se možná nějak dá i zlata spravit, ale jako to je už trošku těžší potom. Jo, to vím, tak alespoň tu žluto-černou, ať to vypadá jak zlatý, rozumím, ještě bude fejkový zlato. Tak ty si spravíš žluto-černou, já si spravím jinou, jo? Dobře. Rovnaky. Ne, tak já to potom stejně, no právě, že bychom měli mít rovnaky, ne? Aby všichni věděli, kdo je Tribino nebo... Tak, hele. Tak super, udělám 10 těch lahviček, to by mohlo stačit, ne? Jo. A nebo neudělám 10, udělám jich 5. To je moc, no, to je... Udělám jich 5. A pak si udělám to modrý sedlo, sedlo na parasaura, na diamantovýho psa, už se na to těším. Tak. Tak. Šup, tak 6 jich budeme. Potom to nýhaj náber toho vodu a daj jich do toho, jasně. Do toho kotlíku. Neboj. Tak hovoríš žluto, černé, jo? Přesně. Přesně, přesně. Tak, počkej, jdu do nich nabrat vodu. Tak. Jak si to tady vyhážu všecko na ten. Na hotbar. Tak. A udělej toho povíc. Já si myslím, že to se bude. Protože že jo, to něco zabere, si myslím. Ono se to, myslím, nemaluje tak. Ono se to maluje... Tím štětcem, ne? Jasné, ale že na tebe klikneš, jakoby. No to já vím, ale myslím jakože... Kam důvodí, to nemám naplněný. Janzo, Janzo. Nevím. Ale to ti právě veme nějaký, ty víš, si myslím. Tak, 5, 6. Tak, všecky mám naplněný. Tak dáme si nejprve žlutu. Potřebujeme uhlí. Tak, alchymista. Ono se nešlo, jako, to je taková základná farba, že? Ono se tam dají spravit všelijaké obtěny a tak to. Jo, jo, já jsem to jednu dobu dělal. Ten powder a všelijaké tyto věci. Jo, přesně. Já to jednu dobu dělal, ale už si to prostě fakt jako nepamatuju, takže... Já tež, to je strašně dávno, ale jako vím, že přibližně uvidíme, či tam to vůbec začne varit. No, fiber tam bude určitě potřeba, ne? Jako na všecko. To tam je. Jo, myslím, že tam je touch teda, ale... Ne, fiber ne. Ne. Tak, hele. Tady... Tak já to zkusím takto zapalit a vím, že to vznikne. Zkus. Tak jsem se podpalil, dobré. Hele, jeden paintbrush tady je, tak já potom ještě udělám druhý. Dám tady věci do stavění, co máme. Jo, trafil jsem, yellow coloring. Super. Ale počkej, ještě chcem vyzkoušet. Spravím jich 10 zatím a potom chcem ještě vyzkoušet spravit to spark powderu, keď tam dám rád z toho. Jo. Ty to nespraví nějakou zlatu. Zkus. Tak já tady vrátím krystaly. Možná by se měli, mohl bych se jít podívat asi možná na toho, že? No, to neuspat. A je tam jsou tam narkotika v tom rafte. Jo. Tak. Šup, pojď sem. Jo, je v klidu. Dáme mu tady k... To asi nic nebude. Až. Tak, pojď pěkně torporeček ti nahážem. A uvidíme. Myslím, že ho nezvedneme jako na první dobrou. Tak, co já ale potřebuji ještě teďka, je to, že za prvý z Frey vemu nějaký maso. Který tady mám, protože jsem musel lovit ty. No. A jak se to jmenuje? No toho jsem zabíjel, že jo? Pyrexe. Jo, Pyrexe, no. Tak. Dáme to semka do krmítka, ať tam něco je. No, už žerou. Tak, to odložím. Tak, teďka potřebuju... Nebo chci tu kůži. Pojď sem. Kůže tady někde bude, ne? No, 200 kůžičky, pěkně. Ještě nějaká tady bude? Ne. Kůžu budeš mít v tom, veď. Ofrej. Jo, ale není tam moc, člověče. Tady v Andromedě bude něco určitě. Je to málo. V Andromedě taky bude něco, říká, ještě to se podívám. Jo, super. Super, ta tam má ještě narkotika nějaký, tak ty já vemu a hodím je do toho, jo, do toho dodikuse. No.
26, tak trošku recyklujem. Tak, a co ještě vemu? Tak vemu ty, máš tady randál z hnilýho masavní, tak ten já, ty já vemu a udělám z toho toho, jo, narkotika zase, ať mám. To bychom taky mohli pozbírat ze všeho z hnilý maso. Tak Fabio za chvilku bude. Zastane, keď zmiešam černu s žltou. Nevyznáš sa vo farbách? Ne, nevím, ne vůbec, kámo, nemám tucha. A to jsou takové dvě blbý barvy, které bych ani nemíchal, takže nevím. To vznikne nějaká hovinková, ne? To vznikne obyčejná černá, ne, si myslím. Tak. Protože jako to přebije, ne, ta černá tu žlutou určitě. Jasné, ale jako taká jiná černá. Žluto černá. Přesně tak. S nádychem žluté. Ano, černá, ano, teď jsem chtěl říct, černá s mírným odstínem žluti. Tak, vycraftíme to sedlo. Přes blueprint, tak pěkně. Super. Tak, je, tady je, fakt tady je úplně tak klid na tom našem ostrově. Tak černu mám, žlutu mám a ještě vyzkouším teda to změšat, mít prevodu. Hele. Já ti vycraftím ten štětec, jo? Ať máš taky. Mám štětce. Ty už máš? Aha, dva. Okay, tak já jsem si udělal ještě jeden, tak mám taky dva. Tak. To myslím, že vyrobím aj pro tebe, ale tak... Já se bude měl už u sebe, víš? Keď nechceš. Tak co, ty už to barvíš? Ne, ještě chcem zkusit, co vznikne, keď jí změšám té farby. Jo. Tak, hele, a v ten moment, abych já byl nějakým způsobem užitečný, aspoň málo. Tak ty si nafarbíš vlastně, já si nafarbím taky vlastně. Jo, to jo. Ale myslíš, že bych to? Já ukážu asi ty sedla, ne? Co máme na to Ankyla a to, ať to tam můžu dát. Jo. Že potom můžeš projít. Hele, my jsme totiž jako neváhali určitě. A ještě jsme tady použili další dvě sedla. A máš jich? Oni byli hore v tom. Máme, myslím, u sebe. Jo. Jo. Jo, máš jim sebe. Počkej, tak dívejte, Ankylo, sedlo, vypadá takhle. Počkej, já se jdem tež pozret. Jasně. To je takový jako slabší. Ale... Má akurát na chvostu tuto sekačku. Přesně tak, ono se to jmenuje Sword Armor, takže z toho jako to. Jako nevypadá to vůbec špatně. To se nic jiné, iba toto na tom chvostu. Přesně tak, vůbec nic. Když na to sednete, tak to vypadá takhle. Jako není to špatný, mě se to líbí třeba. Jo. Ale co je pecička, tak je Raptor. Raptor je super, no. Tak to nám hod. Hodím. Hele, Raptor Armor sedl. A ten vypadá takhle. On to má také ty pláty jak... Deadwing. Jo. To pamatuješ si Deadwinga z Vovka? Tak ten měl taky, ne? Takovýhle pláty po sobě. Ta hlava je super toho. Toho Raptora. Jo. Tak nějak by mal vyzerat aj Rex, pokiaľ sa neviem. Jo. Rex bude vypadat líp, že ten je větší ještě. Jasne. Dobre, idem pre tú farbu. Vieš, ja tady mám dalších 270 masa z nilýho. Což je super. No, ano, to spravilo... Jak som ich dal dokopy, tak to spravilo 15 čiernej a 15 žltej. Takže ako by sa nezmiešali moc. Jasne. Dobre, takže dám ti máš farbu, poď sem. Jo. A doufám, že to bude počmárat, jako bylo to tam v tom modu, že to šlo. Uvidíme, tu máš, že si nechám o jedno viacej. Jasně. Tak. Vydám štetec, jeden druhý. Přesně. Tato farbu, jednu druhu. Takže to nejdřív musíš na to kliknout, že, myslím. Preneseš to tam iba. Jo, jenom to jako na to přetáhnu, tu barvu. No. Ok, takže. Žlutá, černá, tak. Teraz čo? Teraz jak, čo? Jak se to farbilo to sedlo? Asi ho dám dole. Myslíš, že takhle? To večer. Je, to jsem nerobil s štětcami, veď. To se i popretáhne ta farba na to. Jo? Mhm. Ok, tak jsme trošku trubky. Tak počkej, asi toto... počkej, budeme... Tak jisto si to dáme? Hele, tak můžeme to zkusit, ale ta žlutá, kámo, je hrozná. Lebo tam je ten... Daj si najprv černu.
Celé by som ho dal na černo, ten region 1. Region 1 celý na černo. OK, tak můžeme dát, takže daj item, jo? Mám. Hej, region 2 daj na černo. Ano. A teraz počkaj, teraz vyskúšame žltu, čo to spraví. Tak, region 6 by som dal žltý. Aha. No, to teda nic moc. No, to máš iba tie... A sedátko toho sedla? Alebo môžeme dať... Môžeme dať ten... Jo. Daj region 2 žltý. To vyzerá jak zlatá. Tak. No. A ten... No, a ja si dám ešte to sedátko. Tiež, to je 5, že? Jo, jo. Čtvorka čo? A štvorku dám tiež, to neviem ani čo je. Dobre, dobre. Tak, ukáž. Tak, ja ukáž, hodím to na neho. Ohohoho. No, to vyzerá dobre. Kámo, to vypadá horne dobře. Ty brďa, pozri, aha. A víš, co byla ešte ta ten štyřka? Môj je úplne čierny. Aha. Skoro. Víš, co byla ta štyřka drápy? Jo. Uh-huh. A tady si necháme zlaté, ne? To jo, jo. Kámo, to fakt jako vypadá brutus. Počka, sednu si. Pozri. No jo. No jo. To je super. To fakt to vypadá to dobře. Už se teším, jak budeme farbit toho Rexa. Aha, aha. Ale počkej, a pojď zkusit... počkej, já zkusím toho Ankyla, že bych mu to dal na zlato ten... Jo. Zkus toho, zkus nějak načmárat ještě toho... Raptora? Raptora. Okej. Okay. Tam ti nechám volnou ručku. Hm. Tak, hele, Ankylo sedlo, jo. Region 1. 2. Tohle bychom asi mohli dát žlutý. Region 1 bych dal černý. Jo, jo, jo. Trojku. Jo, jo, jo. Čtyřka je co? Čtyřka nevím co je, to dám taky žlutou. Pětka, to se mi nelíbí žlutá. Jo, takhle, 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 takhle. Tak, super kámo, hodím to na tebe. Ho, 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 ho. No, hned to vypadá líp, člověče, ten ocas. Jak je to v tý zlatý. Pak uděláme nějaký zajímavý barvy, že jo? Tohle to jsou jenom takový jako začátečnický. Je parasauří sedlo. Vem ze všeho sedla. A počmárám. To je samozřejmě jenom klasika, ale když nám zbyla ta barva. Jo, když na toto. Počkej, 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 počkej. Počkej, tohle dám... Daj. Tohle dám black. A dvojku dám zase žlutou. Počkej. Ukáž? Kde jsi, kde jsi, kde jsi? Nevidím. Tu. Jo, už tě vidím, už tě vidím. No jo. To vypadá fakt dobře, že? Když si to můžeš takhle i počmárat, to vymysleli pěkně kluci, jako. Jo. Dívej, já jsem dal na toho, na parasaura jsem udělal sedlo a mrkni na toho Ankyla. Tomu ty meče taky vypadá. No, to je super, to je také to zlaté. Tomu ty meče, když si na to sedneš, tak to vypadá ještě líp potom. Že ty meče prostě fakt vypadají jako zlatý. On jak má ty nohy také žlaté, tak to vyzerá, jak by to byla součást toho sedla. Že. Jo, jo, vypadá pěkně, vypadá pěkně. Okej. Okay. Dobre, jdeme se pozrieť na toho. Jo, zase jsem se potočit ty schody. Alebo už... Pre... Už... Mírně přetahujem, všim jsem si. Přetahujem, no. Tak co s tým? No nic, no. Vypravuje do noho bobule? Ne, to si ještě myslím, že je brzo, ne, relativně. Ale to je jedno, ne? Když to dáme, aspoň uvidíme, že koľko... Jak chceš, tak můžem. Můžem, kde? A jak to spravíme teda? No... Ochočíme ho a v dalším dílu už bude ochočenej? No asi jo, nebo... No protože to bude trvat. Budeme muset jít spread, že, za chvíli. No právě. Jinak někdo nám tam psal,
že jako chcete vidět, jak to jako tamujem, tak byť na tom nic není, prostě, že jo. Ty. Jo, veď to je to jisté, on se to dvihne a má to zelené jméno, to je celé. Jo, přesně to tak, jo. Větší level. A jako je pravda, že prostě mi tady jako, nebo teda aspoň za mě, teda musím říct, že my tady prostě u toho třeba čekáme, ale jako děláme si svý věci, třeba renderujeme pro vás ty videa a tak dále, jo. Takže to už tady prostě, vemte si, že my teďka točíme odpoledne a oba dva máme jakoby rodinu nějakou a my nemůžeme furt vyhánět. Přesně tak, jako to je svátek, keď my se tu zídeme dvaja a můžeme něco natočit, takže přesně. Chceme natočit co nejvíc, aby prostě jsme mali aspoň na ten každý druhý den. A... Přesně tak, přesně tak. Takže jo, hele, normálně to tipnem. Jo, dobré. Takže jo, začni. Zraz já začnem? Ano. Dobré, takže tu bol Azumar, toto bol Ark s Jansom a vidíme sa na budúce. Majte sa. Mějte se hezky, zatím zarec.